máme v pláne si pozrieť novú sériu Witchera, ktorá má výsť. Ujkol sa už prvý taký trailer. Mala by tam byť taká najväčšia zmena vlastne, že nebude tam doterajší hlavný herec, ktorý stvárňuje toho zaklinača, ale bude tam niekto iný. Tak som na to zvedavý, že jak to bude vyzerať. Pozrieme si to vlastne tu od chalana Roty Algernona, ktorý to podľa mňa veľmi pekne spracoval. A určite mu hoďte like aj odber, zaslúži si to. A my ideme na to. A sakra, tady jdeme znova. Netflix vypustil ven první ukázku z chystané 4. série Zaklínače. Ano, tohle utrpení stále pokračuje. Abych byl zcela upřímný, tak já osobně nejsem tak obřím kritikem této adaptace od začátku, jako někteří jiní. Ja to isté. Jsem si docela dost užil. Ja to isté, som strašný fanúšik toho. Mám rád proste Witchera, páči sa mi to, hral som aj hru. A hra bola podľa mňa ešte lepšia, jak ten seriál. Sice som nečítal knihy, na to ja zase nie som veľmi, ale páči sa mi celkovo ten štýl, hej, ako je proste Game of Thrones, Rod draka a podobné tomu. Čiže teším sa na to, určite si to pozriem, ale teraz ideme pozrieť tento tu trailer a novinky ohľadom toho. Druhá série však naprosto zlomila moji víru v tento seriál a i když se z třetí sérii tvůrci lehce vrátili na koleje a dokázali místy věrně i kvalitně adaptovat, tak to bylo příliš málo i příliš pozdě. No a odchod Henryho Cavilla od seriálu a z hlavní role Geralta byl pro značnou část diváků posledním hřebíčkem do rakve toho. Presne tak, na to najviac tam ľudí nadáva, že proste ten záklinač už nebude vyzerať tak, ako má, lebo s tým doterajším boli veľmi spokojní. A ja som toho názoru proste, že akože áno, je to pravda, ale to má rád proste Witchera, pozrie si to tak, či tak podľa mňa. Aspoň ja áno. To seriálu. Upřímně lidi, kteří by se skutečně těšili na 4. sérii Zaklínače, jen těžko pohledat. A není se úplně čemu divit, protože to upřímně i ze strany samotného Netflixu vypadá, jako by se chtěli co nejrychleji zbavit fiaska ohledně celé zaklínačské značky. Jen se nad tím zamyslete, z potenciálních 6 a více sérií byl seriál zkrácen na pouhých 5 sérií. 5. série se momentálně natáčí a bude definitivně poslední. Přitom jen knižní materiál by jim vystačil na 6 sérií. Ale nečudujem sa im, však už takú kritiku dostávajú, že podľa mňa pre nich osobne asi to je lepšie. A možno začnem novým. Ja si tak myslím. Místo toho, aby adaptovali co sérii jednu románovou knížku, tak jako to dělali doteď, tak poslední 3 knihy skondenzují do 2 sérií. No a po samotném seriálu se poslední rok slehla zem a od oznámení Liama Hemswortha jako nového Geralta se nesnažili tvůrci jakkoliv novou řadu promovat. Teď vyšel kraťonký teaser, který jen oznámil, že za měsíc a půl vyjde 4. série. A tím z 30. oktobra? Že to je docela skoro už. Som čakal, že to bude neskôr. Dobre, dobre. Už viem, čo budem robiť 30. oktobra. Za jeden večer všetko pozrete. Nazdar, nazdar, vítam ťa. Sme live na Kiku, čiže určite sa pripoj. Pozrieme si Witchera. Nový teaser, čo vyšiel. Tak poď sa mi kúknu tam. A zatím to i vypadá, jakože se dočkáme celé řady najednou, což by nebylo nic u Netflixu neobvyklého, kdyby 3. série nevycházela na 2 části. No a to samé dělá Netflix se všemi svými největšími značkami i hity. Což jen ukazuje, že Netflix už neřadí Zaklínače mezi své největší značky. A člověk si jen říká, proč jsme stále tady, jen abychom trpěli. Nebylo by lepší buď se na toho Zaklínače už úplně vykašlat, nebo udělat nějaké smysluplné spin-offy s kvalitním tvůrčím týmem, případně dělat jen ty animované filmy? Rád bych řekl, že by třeba kreativní restart byla fajn volba, začít úplně na novo s pořádným tvůrčím týmem, ale Áno, určite má pravdu chalan. Treba sa tomu proste venovať poriadne, alebo skončiť s tým. Čo podľa mňa už tým, že sa rozhodli tak, že ukončia to 5. sériou, tak presne to tak aj majú v pláne urobiť. Ja si myslím, že po Witcherovi potom príde zase niečo možno na podobný štýl, ale tiež taký, že veľký hit to bude. Bojím se, aby tu značku dostali do rukou ti kvalitní tvůrci, kteří mají nějaký vztah k předloze a ne zase jiný tým packalů. Každopádně si pojďme aspoň postupně rozebrat i další novinky ohledně této chystané 4. série. Mimo ukázku jsme totiž dostali i promofotky ze seriálu, takže se tedy pojďme do toho rovnou pustit. Samotná ukázka se soustředí na souboj Geralta proti přízraku.
Zpočátku můžeme vidět i obrysy Milvy a Zoltana, Okay. což jsou členové Geraltovy skupiny, s jejichž pomocí náš zaklínač cestuje po válkou zpustošeném království, zatímco hledá Ciri. Pak už je to ale čistý souboj Geralta s tímto monstrem, protože to je asi to, čím chtějí diváky nalákat. Soubojem zaklínače s monstry, jako by to snad bylo to hlavní, co fandové chtějí a co je zajímá. Jenže to by ten souboj musel být aspoň nějak kreativně a zajímavě natočen. To je pravda. Celá tahle... Počkaj. Chcel som si to zastaviť na toho Geralta. To by ten souboj musel být aspoň nějak kreativně a zajímavě natočen. Za prvé... Tu môžeme vidieť teda nového herca, ako vyzerá. A snažia sa tam držať v podstate nejaký ten základ, áno, ale vidno tam aj na tvári, že nie je to tá istá osoba. Zajímavosťou je, že aj outfit má vlastne z tej prvej série, z toho intra, kedy tam zabil tú Kikimoru, ak sa nemýlim, tak sa volala. A je to také, no, dá sa to prekusnúť, ale lepšie by bolo, keby tam bol ten, čo tam bol predtým. Celá tahle situace má nulovou atmosféru. Není tu budování toho strachu, respektu ani všudy přítomného zla, které by mělo každé podobné situaci předcházet. Samotný souboj je pak místy dost nepřehledný, kamera zběsile lítá a Geralt mává do vzduchu. Není tu žádný chytrý nápad ani taktika. Stejně tak si nepamatuju, že by v této fázi příběhu byl v knihách nějaký souboj s přízrakem, který by měl čemukoliv zásadnímu sloužit. Pravděpodobně jde tedy o výmysl tvůrců, kteří nechtějí asi, aby se diváci nudili a tak vymýšlí další nové samoučelné souboje s monstry. Okay. Musím se však přiznat k jedné věci. Když obsadili Liama Hemswortha do role Geralta, přišlo mi to jako zvláštní volba, no, to vyzerá která se tam na tváři. opět příliš nehodila na první dobrou. Ale když teď vidíme Hemswortha v kostýmu a s parukou, tak není vizuálně až tak odlišný od Cavillova Geralta. A tím neříkám, že jde o úžasné obsazení, ale je to jakýsi hybrid mezi více knižním Geraltem a tím Cavillovým a jako náhrada Henryho nepůsobí Liam vůbec špatně. Zároveň já si tu z čerstvě pamatuju, že tehdy, když oznámili Cavilla do role Geralta, tak většina internetu byla naštvaná, agresivní a vůbec se jí to nelíbilo a všichni hulákali, jak se do té role nehodí. Ale ve výsledku do té role dost dobře sednul a teď si ho... Áno, tiež hovorím, akože nie je to až tak extrémna zmena, fakt niečo len také maličké detailiky, ale myslím si, že až tak veľmi mi to nepokazí ten zážitok z toho Witchera. Skôr tam budú podľa mňa také iné veci, ktoré by nebudú až tak wow, ako by mali byť. Presne jak spomenul aj s tým duchom, že ten súboj nie je až tak záživný, ako by sme očakávali možno pod aktory. Spousta lidí oblíbila, ale já osobně i přesto, že mi nakonec Cavill do role dost sedl a od začátku jsem mu docela fandil, tak jsem ho nikdy nevnímal jako svého definitivního Geralta, který by nešel nikdy nějak nahradit. A tím opět neříkám, že bych si najednou myslel, že Liam Hemsworth je ten definitivní Geralt, to vůbec ne, a Henry se když tak do té role hodil i o něco více, jenom chci spíš říct, že na toho pořádného definitivního Geralta v hrané podobě ještě čekáme. Liam Hemsworth tu dokázal i naladit ten podobný zádumčivý chraplák. Tohle přeobsazení tedy nakonec bude možná nejmenším problémem celého seriálu. Každopádně ta samotná ukázka není příliš přesvědčivá skrze ten mdlý vizuál, nezajímavou choreografii i výstavbu scény. Tohle skutečně asi nikoho nemůže nalákat na tuto novou sérii. No a na první promo fotce můžeme vidět Liama Hemswortha ve zbroji z první série, což má být jakýsi callback na souboj s Kikimorou z první scény první série. Jestli jde jen o dodatečné promo, které má zabetonovat toto přeobsazení, nebo se dočkáme třeba nějakého upraveného flashbacku v seriálu, aby nám lépe prodali tuhle proměnu v jiného herce, to není úplně jisté. Na dalším obrázku vidíme Ciri s její novou vizáží. No, tu akože nám Ciri už trošku vyspela. Vyzerá ako pre mňa dobrá. Ja si myslím, krásna žena. A takisto vlastne teraz má vychádzať aj Witcher 4 ako hra, kde hráte za hlavnú postavu Ciri, ktorá je takisto už proste staršia. A na tú hru sa teším brutál. To by som si fakt, že aj zahral. Čo som pozeral, také tie zaujímavosti ohľadom toho, tam má to byť strašne prepracované a intro, to bol, že čistý strop. Wow, fakt ako. Teším sa na to. A som zvedavý, čo tam ešte vlastne porozpráva aj tu chalan.
Ta se přidala na konci třetí série ke skupince psanců přezdívanou Potkani a vystupuje pod jménem Falka. Musím říct, že její sestřih i zvýrazněné oční linky krásně potrhávají její nový život z Potkany, ale samotný kostým mi zase přijde naopak příliš načančaný. Ale věřím, že v takovém pohybu bude Ciri konečně působit tím správným vyzrálým i drsným dojmem, jakým by teďka v této fázi příběhu měla. No ale co se týká toho kostýmu, tak to není jenom problém Ciri, protože celkově kostýmy této zaklínačské adaptace nebyly nikdy nijak. To je môj obľúbený trpaslík. To je za mňa proste fakt, že najlepší herec z celej tejto série, ale ja milujem ho vypočuť si v českom dabingu. Oni, ak mu tam dali ten záhorácky prízvuk, to je topka. To je fakt, že topka. A jeho hlášky, úžasné. Úžasné. To nám vlastně potvrzuje i následující obrázek, kde Geralt opět působí spíš jak nějaký rocker v koženém ohozu, než jako zaklínač. A já prostě nechápu, proč nemohou pro jednou udělat pořádnou zaklínačskou zbroj a staví to tady na té černé kožené stylizaci. No a na tom obrázku taky pořádně poprvé vidíme Zoltana, který mě prostě taky úplně nepřesvědčuje. Jasně, je to trpaslík, jak by asi měl být, ale já si vždy představoval někoho trošku drsnějšího. Ne, že by každá postava musela vypadat jak ve hrách, ale herní Zoltán je rozhodně blíže mé představě této ikonické trpaslíčí postavy, byť bez toho pankáče bych se asi obešel. No a to nemluvím ani o Regisovi. Ten je prostě... To je muž? No, můžeme si ho lépe prohlédnout i na obrázku, který je čistě dedikovaný jemu. Jupi. Laurence Fishburne je sice super herec a povahově se dokonce i na odměřeného, chytrého a sarkastického upíra hodí. A jeho výrazný hlas určitě odvede velkou část práce za něj. Ale vizuálně je jednoduše naprosto mimo. Za prvé Fishburne s parukou a bez vousů působí extrémně trapně a A to je on akože zri vlastne. Ty kokos, to fakt tam nemohli dať niekoho, kto by vyzeral takto. Toto je veľká škoda podľa mňa, čo urobili. Jaj. Mohli tam fakt si zobrať niekoho, čo vyzerá ako z tej hry Witchera 3. Podivně. Zároveň by měl být Regis vysoký a hubený. Zkrátka vůbec pro mě nevystihuje tu děsivou nadřazenou eleganci, kterou by tento polepšený vyšší upír a společník Geralta měl mít. Ovšem obrázek, který vystihuje nejlépe zásadní problémy tohoto seriálu, je ten s Yennefer. Ta tu stojí proti Francesce Findebar, obě magicky nadané ženy, které ale proti sobě drží meče. To jenom ukazuje omezenou kreativitu a nepochopení tvůrců, kteří nejsou schopni vykreslit konflikt dvou čarodějek nějak lépe a zajímavě bez použití typických zbraní. Ano. No a to není všechno. V pozadí totiž stojí i Vesemir, Geraltův mentor ze zaklínačské školy. Ti, co nečetli předlohu, si možná teďka říkají, kde má být sakra problém, ale ti, co četli, ví, že v tomhle příběhu už nemá nadále co sakra dělat. A navíc k tomu všemu byla i tato postava přeobsazená. Kima Bodniu nahradí Peter Mullen. Jasně, v knihách Yennefer v této fázi příběhu také už nehraje nějak větší a podstatnou roli. Čili chápu, že chtějí tvůrci dát této důležité postavě, která je hlavní od první série, větší prostor. Stejně tak bych za normálních okolností byl i v pohodě se změnou, ve které dostanou zaklínači mimo Geralta větší roli. Protože upřímně jedno ze zklamání, když jsem četl poprvé tu knižní sérii, bylo to, že fakt mimo Geralta a mimo krátké úseky v krvi elfů víc nevidíme ostatních zaklínačů. No a tady se má mimo Vesemira ve 4. sérii objevit i Lambert a Cohen, kteří v předloze také už nehrají žádnou roli. Jenomže jsem viděl 2. sérii. Viděl jsem, jakým způsobem Netflix zpracovává i adaptuje zaklínačské postavy mimo Geralta. A viděl jsem, jak to vypadá, když tvoří tito tvůrci nové linky nebo větší prostor pro Yennefer. A já se toho fakt sakra bojím. A fakt to ani nechci vidět, pokud to bude snůška nesmyslů a kravin, jaký jsem viděl v 2. sérii. No a teďka, když jsme si to celé prošli, tak můžu jenom konstatovat, že bože, mě je tak smutno. Pamatuju si, jak jsem poprvé zažil Zaklínače 3 divoký hon. Jak jsem byl v naprostém nadšení z tohoto světa a jeho postav. Tehdy se oznámil... Ja vždycky poviem proste, a budem to tvrdiť, že Zaklínač 3 ako hra, to je o 100-krát lepšie ako seriál. Keď chcete mať z toho taký väčší zážitok, odporúčam si to zahrať. Má to lepší príbeh, aj tie vedľajšie misie proste majú svoj taký plnohodnotný príbeh, že aj to vás bude proste baviť. Čiže jednoznačne, ak neviete čo, tak zahrať si Witchera 3. I Netflix seriál.
Tehdy jsem byl ještě rozčarován z naprostých klenotů jako Daredevil a Stranger Things, které Netflix produkoval. A věřil jsem tedy, že půjde díky tomu o zaručený hit, o kvalitní seriál a adaptaci a že se na tomhle nedá vůbec nic pokazit. A teď, takřka o 10 let později, jsme v naprostém hajzlu. Autor knih Sapkowski prodal práva, aby si namazal kapsu a dál se o tuto adaptaci nezajímal. Dostali to tvůrci, kteří té látce nerozumí a jednoduše neumí psát ani tvořit. To je veľká Když si to škoda. pak srovná člověk s tím, jak CD Projekt Red navázal s Netflixem spolupráci se světem Cyberpunk 2077, kdy vytvořili Edge Runners, který jsou naprosto fenomenální a krásně zapadají do celého konceptu i světa her, tak bych si přál, aby i oni měli pod palcem práva na seriálovou adaptaci Zaklínače, protože by si to rozhodně víc pohlídali a mnohem víc by do toho Netflixu kecali. Stačí si třeba jen porovnat seriál s kvalitou komiksů, které vznikají pod záštitou CDPR. Mohli jsme tu mít zajímavý, obrovský streamingový propojený fantasy vesmír, který by jak adaptoval původní knihy a který by byl rozvíjen v zajímavých spin-offech, prequelech nebo zpracovával adaptace různorodých povídek. No a místo toho tu máme zmasakrovanou Frankensteinovskou adaptaci a rozšiřující klenoty jako Blood Origins. Jediný, co si takhle na závěr přeju je, ať to doklepou dokonce aspoň v nějaké koukatelné podobě a ať už je tahle kapitola za náma a můžeme na ní zapomenout. Áno. Chalan, fakt, že pecka video, hoďte mu určite odber aj like. Je to tak, no, ten Zaklinač ide pomaličky dole vodou a môžeme fakt iba očakávať, že ako dotiahnu ten seriál až do konca. Ja si to tak či tak pozriem, som fanúšik toho. A